Příjemný dobrý večer, milí posluchači. Vítejte opět při poslechu svobodného vysílače, jako vždy v tomto pravidelném čase, v pondělí, ve středu a v pátek od 19 hodin. A od mikrofonu vás opět zdraví Vítek, jsem rád, že jste si nás naladili, což samozřejmě patří k vašemu dobrému vychování a k vašemu bontonu, že právě v tomto čase, anebo jakkoliv a kdykoliv ladíte svobodný vysílač, protože přece jenom česká alternativa je potřeba, aby byla zastoupená v našem mediálním poli, je třeba ji samozřejmě podporovat a jsem velmi rád, že to děláte a že to budete snad dělat i nadále. Na začátku října 2019 proběhla v marockém městě Marrákeš celosvětová konference Organizace pro spolupráci a bezpečnost v Evropě, neboli OBSE. Tato organizace všude po světě monitoruje průběh a regulérnost voleb v různých zemích. Karla Maříková, poslankyně Hnutí svoboda a přímá demokracie, je vedoucí české delegace a vysíláme s ní programy o zemích, které za tímto účelem navštívila spolu s dalšími poslanci. Takto jsme s Karlou Maříkovou vysílali volby v Turecku, ve Spojených státech amerických, v Arménii, v Gruzii, v Moldávii, v Severní Makedonii nebo naposledy na Ukrajině. Tato organizace, jak jsem zmínil, uspořádala na začátku října tohoto roku v Marrakeši v Maroku celosvětovou konferenci a právě o ní si budeme s paní poslankyní stejně tak jako o samotném Maroku dnes vyprávět. Kájo, ahoj! Ahoj, zdravím tě. Možná salam alejkum, ne? Neučila se zdravit v Maroku takhle. Neučila, ale vím, že se odpovídá alejkum salam, ale to už znám hodně let. Takže vy jste se zdravili anglicky, asi předpokládám, že? Anglicky, ano. Já bych se tě chtěl možná úvodem zeptat, jestli pak víš, proč se tato konference konala v Marrakeši. Protože si jistě všichni pamatujeme na pátý ročník Euroafrické ministerské konference o migraci a rozvoji, na které byla přijatá Marrakešská deklarace, proti které se postavilo pouze Maďarsko. A tato deklarace vyjadřuje podporu další masové migraci Afričanů do Evropy, a kterou měl podepsat i ex-ministr vnitra Lubomír Metnar. Ano, toť možná tak trošku reminiscence k minulému roku, pokud nikdo třeba zapomněl, tak abychom si lehce osvěžili paměť. Odehrávalo se to vlastně v květnu 2018, takže na Marrakeš máme všichni takové nemoc příjemné vzpomínky, přece jenom tak proč OBSE pořádala konferenci zrovna znovu v Marrakeši. Tuším zatím nějakou čertovinu. Co zatím bylo? Proč v Marrakeši? Tak já bych to vzala úplně od začátku. To zasedání proběhlo pod názvem, který asi už samo napoví, role OBSE a jejich partnerů v podpoře bezpečnosti v evropsko-středomořském regionu. A těmi hlavními tématy konference byly otázky jak environmentální spolupráce, ekonomické konektivity středomořského regionu, ale také regionální spolupráce OBSE s africkými partnery v oblasti inovací a výměny osvědčených postupů. Konference se vždy konají v některé členské zemi. Maroko je členem OBSE a ty státy se vlastně střídají v pořádání zasedání. Pro Maroko si myslím, že to spíš bylo jako prestiž pořádat takovou akci, než přímo záměr, co se týká OBSE. A z těch témat se zřejmě chtěli pokusit vyvolat diskuzi nad netolerancí vůči muslimům. Ale myslím, že se to, povíme si pak dál, úplně nepovedlo. To je možná právě zajímavé, proč se to právě konalo v Maroku, protože když se jedná o Organizaci pro bezpečnost a spolupráci v Evropě, tak se to koná vlastně na africkém kontinentě. To je takový docela paradox, který mě zaskočil. Tak jak říkám, Maroko je členem OBSE a jedním z těch témat byla právě spolupráce s africkými zeměmi, takže myslím, že z toho důvodu se to tam konalo. Takže jste nechtěli navázat na tuto smlouvu, kterou jsem před chvílí označil a nějak formálně se k ní třeba také připojit jako světová organizace, to vůbec ne. To si nemyslím, spíše opravdu se chtěla otevřít diskuze k diskriminaci a netoleranci, což si myslím, jsem říkala, že se nepovedlo, protože jedním z těch témat byl boj proti netoleranci a diskriminaci na základě náboženského vyznání a víry. Původně ten program deklaroval zajímavé hosty a témata, bohužel někteří nedorazili nebo přišli úplně jiný. Musím říct, že zrovna na tento, protože já jsem v lidskoprávní sekci, takže zrovna na tuto část jsem se velice těšila, co nám třeba bude říkat učenec, znalec islámu a odborník na právo šaria, ale bohužel, jak říkám, nedorazil. Dopadlo to tak, že hosté nakonec přečetli nějaký svůj projev z papíru a ta diskuze k tomu byla opravdu minimální. A bylo znát, že to je opravdu ožahavé téma a díky politické korektnosti se společnost prostě bojí otevřeně na toto téma hovořit. Nutné podotknout, že na podzimním zasedání OBSE se žádná deklarace a nic neschvaluje. Jde spíše o konferenci, kde jsou otevřena některá témata, přijdou tam na ně pozvaní hosté a
otevře se třeba k ním diskuze. Ono se to téma třeba otevře, ale honem rychle, protože to pálí, tak se přiklopí tou pokličkou, aby nahoru se nikdo nespálil, což bylo možná právě ohledně těch náboženských menšin ve vztahu tady k muslimům, a proto možná nedorazil ten učenec na právo šaria, tak měl třeba nějaké důležitější věci, třeba se v Maroku konala nějaká poprava, ale to je trošku morbidní humor. Tak nevím, jestli se tam konala poprava, on je tam sice trest smrti uzákoněn, ale mnoho let se nevykonává, výjimku asi bude teďka v případě těch dvou zavražděných turistek, v tomto případě dostali tuším rozsudek smrti, ale netuším, z jakého důvodu nedorazil, a říkám, spíš to je ožahavé téma a všichni se otevřeně bojí o tom mluvit, že by třeba opravdu byli nařčeny, kdyby řekli svůj názor, ač ten názor nemusí být nějak špatný, ale může to být přetočeno tak, že ten dotyčný je netolerantní. Takže dneska opravdu každý přemýšlí, co řekne. No. Je to zajímavé. Všichni chtějí otvírat ta témata, ale potom se každý na to bojí hovořit, takže vlastně to je takové kontraproduktivní. Všichni o tom chtějí mluvit, tak trošku se bojí, co vlastně o tom řeknu, aby náhodou je to nikdo nepřetočil, že byli netolerantní. My jsme spolu vysílali množství pořadů, ve kterých si jako vedoucí české delegace OBSE monitorovala volby v různých zemích, ale vlastně jsme si nepředstavili organizaci OBSE jako takovou. K čemu slouží? Jaký je její hlavní cíl? A zda je vůbec dobré mít podobně globalisticky orientovanou organizaci? Tak co je hlavní agendou OBSE vůbec? Tak OBSE je organizace pro bezpečnost a spolupráci v Evropě. Je to největší regionální organizace, která se zabývá problematikou mezinárodní bezpečnosti. Združuje 57 členských států, a to jak z Evropy, Střední Asie, tak Severní Ameriky. Všechny orgány OBSE, včetně jejího parlamentního shromáždění, byly vytvořeny na základě pařížské charty pro novou Evropu, která byla přijata na pařížském summitu v roce 1990. Prvním zasedáním parlamentního shromáždění se konalo v Budapešti v roku 1992. Podzimní zasedání OBSE je pravidelná konference, která dává vlastně každoročně příležitost parlamentářům z celého regionu diskutovat o důležitých tématech v politicky, bezpečnostním, ekonomickém, environmentálním a lidskoprávní oblasti a také pak o tématech vztahujících se k závazkům a hodnotám této mezinárodní organizace. Řekla bych, že to členství v OBSE je spíš jakási prestiž, a to vůbec bych řekla ve všech takovýchto podobných organizacích. Jednou z těch dimenzí, kterou se OBSE zabývá, je politicko-bezpečnostní hrozba. Víme, že Černá Hora se před 2 lety připojila do NATO, stejně tak, jako se hovoří o Severní Makedonii, která by se měla připojit do NATO, což musí ale ratifikovat všechny členské státy NATO. Myslíš, že rozšiřování členských zemí NATO nezvyšuje bezpečnostní hrozby, když se Rusko potom musí následně koukat, jak se jim pod okny houfují vojska NATO, která se přibližují k jejich hranicím a tak dále, v podstatě být v klidu, nic nedělá to. No, jsou ty stíhačky, které létají podél hranic s Estonskem a tak dále, jako jakési opatření, pozor, bacha, jsme tady pořád, my, dejte si na nás bacha. Ale ty třenice tam jsou pořád jaksi silnější, intenzivnější a tak dále. Ta jiskra vždycky může přeskočit každým dnem, každým týdnem nebo měsícem. Tak jak se k tomu staví OBSE? Tak já to řeknu tak, jak to vidím nám. Já je to podle, jak to staví se k tomu OBSE, je to čistě můj názor. Já si myslím, že je to záměr, aby vlastně NATO mělo čím dál větší území a přiblížilo se k Rusku. Myslím, že není rozumné řešení za každou cenu to členství rozšiřovat. Když vemu právě tu Severní Makedonii, o které jsi se zmiňoval, kde se zahraniční albánské etnikum permanentně a dlouhodobě radikalizuje, zejména z Kosova, ale i z Bosny, a to ve smyslu masivní islamizace. Například přední český expert, balkanolog Přemysl Rosulek, uvádí, že v posledních letech byla zaznamenána mezi Albánci v Makedonii zvýšená aktivita vahábistických kruhů, patrně podporovaná z Blízkého východu. Jde mimo jiné o indokrinaci mladých makedonských Albánců v blízkovýchodních islámských náboženských školách, takzvaných madrasách. Výjimkou není ani jejich účast v bojích a válkách na straně takzvaného Islámského státu. Tak nevím, jestli je třeba vůbec rozumné takový stát přijímat
do NATO, a to nespochybňuji jako jejich nesmluvný a konkrétní boj Severní Makedonie proti nelegální migraci, kde určitě nesou tíhu jedné z hlavních migrační tras. Určitě musíme a máme pomáhat, já s tím souhlasím, a měli bychom tak činit možná ještě silněji a i efektivněji než dnes, ale nemohu souhlasit třeba se vstupem této země do NATO. A vlastně došlo už v České republice k ratifikaci Severní Makedonie, respektive toho nástroje, aby byl přijatý potom do NATO, což musí schválit všechny členské státy NATO. Jak proto hlasovala SPD? My jsme byli proti, ale parlament to přijal. Hmm. Ty jsi navštívila Maroko v rámci této celosvětové konference. Jaké základní bezpečnostní prvky bys definovala ve vztahu k této zemi z naší pozice? Hovoříme samozřejmě o migraci, kdy tu máme španělské ostrovy Ceuta a Melilla, přes které proudí masy migrantů, prolamují ploty. Měli jsme tady hodně zpráv, které popisovaly krimigranty, jakým způsobem konají útoky, naprosto masové útoky právě za účelem prolomení těch plotů a následným vnikem do Španělska. Ty španělští policisté vůbec neměli šanci je zadržet a tak dále. Padla tu řeč i o tomto bezpečnostním ohrožení, když má OBSE primárně chránit Evropu. Tak marocké úřady se snaží být partnerem v boji proti ilegální migraci, to se jim musí nechat. Maroko je jednou z nejvytíženějších tranzitních zemí, zároveň vzhledem k diaspoře v Evropě i významnou zdrojovou zemí. Priority současné marocké bezpečnostní politiky určují primárně dvě témata, a to je prohlubující se riziko šíření extremismu a terorismu v pouštních oblastech Sahelu a rostoucí vojenský potenciál sousedního Alžírska. Takže já si myslím, že oni se snaží určitě, co se týká bezpečnosti. Otázka, jestli by proto mohli udělat ještě něco víc. Další dimenzí, kterou se OBSE zabývá, je environmentální agenda. Mě vždycky fascinuje, jak všichni začnou bojovat za to životní prostředí jako lvy. A přitom se sami všichni slétávají na hromadu konferencí ročně letadly, která vyprodukují množství hromadu CO2. Nepřijde ti to jako takové pokrytectví i ve směru k OBSE, stejně tak jako k dalším mnoha jiným organizacím? Tak já si myslím, že vůbec ta tématika klima je dneska tak až určitými lidmi oblíbená, že je prostě zařazovaná na všech konferencích. Dle mého názoru je to téma prostě zneužíváno pro manipulaci s lidmi, převážně mladými, a taky prostě najdeme všude. Když tu, že bychom neměli jíst maso, chovat dobytek, pak nějaký bláznivý vědec napíše, že bychom měli jíst lidské maso a to vše pro zachování klimatu, tak já se přiznám, že mě vstávají vlasy hrůzou, protože víte, dnes se nám tohle zdá jako nesmysl, nemožné, ale za 10 let se to může stát skutečností. Že jo? Já uvedu příklad teď na homosexuálech před několika lety chtěli registrované partnerství. Tehdy nám přišlo, že to je nemožné, aby byly sňatky. Souhlasili jsme, že chtějí registrované partnerství. A vidíte, nyní je v poslanecké sněmovně zákon umožňující sňatky stejnopohlavních párů. Jedna věc je, jestli projde, neprojde, ale dostal se až do poslanecké sněmovny. Ty hranice se posouvají a o tom vlastně hovoří i třeba Overtonovo okno, takže uzákoníte i nesmyslné. Jo? No stačí, že dobrý marketéři to téma uchopí pro společnost, pak naprostě cizí myšlenky budou vyneseny ze smetiště veřejného opovržení, oprášeny a nakonec legitimně ukotveny. Takže já si myslím, že to je opravdu to téma toho klimatu má jediný účel a to s lidma manipulovat a oni tomu prostě slepě věří. My se k tomu dostaneme potom, protože přesně v rámci té manipulace se jedná ohledně klimatických změn, globálních změn, oteplování a tak dále, což víme, že je v cyklický, to znamená, že planeta se vždycky v historii střídavě ochlazovala, oteplovala, teď jsme na začátku toho oteplování, se kterým nemůžeme nic dělat, ale samozřejmě se to uchopí tak, aby se lidé mohli podojit, ať se jedná o daň z masa nebo o daň ze vzduchu, o daň, já nevím, z tepelných elektráren a tak dále v rámci topení. Přesně, je to manipulace s lidmi, ale já jsem zaznamenal nějakou klimatickou aktivistku v New Yorku, která zapředla rozhovor o tom na své tiskové konferenci, tuším to bylo, že se dokonce mají jíst i děti. Jo, což jo je naprosto, také jsem o tom slyšela. No, tak já si myslím, že to je docela dobrý nápad, že bychom mohli zbaštit tu Grétu konečně a všem by se nám ulevilo a CO2 by určitě spadlo dolů.
Já bych o tom radši takhle nahlas moc nemluvila. Já určitě zastávám názor to, že k přírodě se moc, moc hezky nechováme, měli bychom se k ní chovat šetrněji, ale říkám, úplně se to převrátilo, vzali to do rukou marketéři a manipulují s lidmi. Úplně si myslím za jiným účelem, nemá to nic společného s klimatem. Ano. Ty jsi odletěla do Maroka 3. října 2019. Musela jsi si předem vyběhat nějaké speciální dokumenty pro vstup do Maroka? A nebo je to tak, jako když cestujeme na dovolenou do Tunisu nebo Egypta? Ty jsi samozřejmě i diplomatka, to znamená, máš diplomatický pas. Bylo něčím Maroko zvláštní v rámci, já nevím, byrokracie, administrativy a tak dále? Tak diplomatický pas sice mám, nemusela jsem teďka tuto výhodu využít, ale nutno podotknout, že ne do všech zemí i s diplomatickým pasem platí, že nemusíte mít vízum třeba do Ameriky nebo do Běloruska, i přesto, že máte držitelem diplomatického pasu, tak vízum mít musíte. Do Maroka občance z České republiky nepotřebuje teda vízum vůbec. Marokem má Česká republika bezvízový styk na dobu 90 dní, pro pobyt 90 dní. Do Maroka se tak můžete dostat snadno přímým letem dokonce z Prahy. Marrakeš, Praha lítá nízkonákladová společnost Ryanair a délka letu, já tuším, že kolem 4 hodin. Absolvovali jste třeba nějakou přípravnou schůzi českých delegátů OBSE ještě na území nebo na půdě České republiky ohledně nějakých základních instrukcí, jak se chovat v Maroku, co dělat a co nedělat a tak dále, abyste ničím třeba nevybočovali nebo se zbytečně nevystavovali nějakým rizikům? Tak vzhledem k tomu, že se jednalo o podzimní zasedání, ne monitorování voleb, tak jsme žádnou takovou přípravnou schůzku neabsolvovali, ale já jsem si třeba zjišťovala, jak je to tam s bezpečností na ulici, přečetla jsem si několik pokynů, co se týká oblíkání, ale šlo o běžné turistické pokyny, tím, že je Maroko turistickou destinací, tak si myslím, že nebylo ani potřeba nějakých takových, jako nějaké takové přípravy. Poslankyně parlamentu České republiky za hnutí Svoboda a přímá demokracie Karla Maříková je hostem u nás na Svobodném vysílači. Povídáme si o podzimním zasedání anebo summitu konferenci OBSE v Maroku, respektive v Marrakeši. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, Svobodný vysílač, vaším průvodcem dnešní večer. Zůstaňte naladěni, po písničce pokračujeme dál. Hezký večer. Co? Tak máme po písničce, já jsem přemýšlel, jestli si máme dát třeba nějakou marockou arabskou písničku, ale tak asi by nás někdo možná podezříval docela i důvodně z nějaké propagace arabské kultury a tak dále, což tady u nás na vlasteneckém svobodném vysílači určitě neděláme, tak jsem raději vybral nějakou tu naší. Abychom teda byli styloví, protože přece jenom s Karlou Maříkovou, která je naším dnešním hostem a která je zároveň se hnutí Svoboda a přímá demokracie, poslankyně parlamentu České republiky, jsem zapomněl zmínit, kdyby to třeba z nás nikdo nevěděl, samozřejmě to všichni vědí. Plus je šéfka nebo řekněme vedoucí, to zní lépe, české delegace OBSE. A my si povídáme o podzimním zasedání na konferenci OBSE v Maroku. Marrakeši. Půjdeme se podívat na další věci, protože k Maroku jako takovému se dostaneme, ale pojďme si náš rozhovor rozdělit na část konference OBSE a část o samotném Maroku, abychom neskákali z jednoho bodu na druhý. Vy jste tedy zahájili první kolo konference už v pátek 4. října, ale prozraďme si nejprve, byla předem definovaná nějaká základní témata, která budou zastřešovat tuto několika denní konferenci OBSE, nebo jaké byly vlastně důvody jejího svolání? Bylo to v podstatě tak, jako se koná každoročně ta konference, nebylo to nic výjimečného nebo mimořádného, proč vlastně se ta konference konala? Tak já už jsem se zmiňovala, že těmi hlavními tématy konference byly otázky environmentální migrace, boje proti náboženskému extremismu a netoleranci, problematika severojižní spolupráce a ekonomické konektivity středomořského regionu a také regionální spolupráce OBSE s africkými partnery v oblasti inovací a výměny osvědčených postupů. OBSE má do roka vždy pravidelně 3 zasedání, a to zimní, to je vždy ve Vídni, pak letní a podzimní, které vlastně vždy pořádají ty členské státy. Takže jednalo se o pravidelné zasedání podzimní a řada na pořádání přišlo na Maroko, proto se konalo zasedání v marockém Marrakeši. To máte skoro jak fotbal. Jarní sezóna, letní sezóna. Každopádně tady se asi moc nesportuje, tady se spíše jedná. Všimla jsi si třeba i nějakých velkých bezpečnostních opatření kolem budov, ve kterých se konference konala nebo ve kterých probíhala? Tak bezpečnostní opatření probíhaly standardně jako při každém jiném zasedání,
ale v Maroku běžně v ulicích najdete policisty, na které se můžete obrátit. Je to dáno i tím, že velká část zisku tvoří pro Maroko právě cestovní ruch a jakékoliv okradení, napadení nebo poškození turisty vrhá na Maroko špatné světlo a z toho důvodu jsou opravdu všude policisté i běžně, i když se tam nekoná konference. Teď mě možná v rámci těch bezpečnostních opatření, tak mně došlo a docela jsem si to dal s tím i do souvislosti, že možná důvod, proč nepřijel ten učenec ohledně práva šaria byl, že třeba měl informace z kuláru nějakých radikálních organizací, že by se tam třeba mohlo něco stát a proto tedy nepřijel. Možná to byl ten důvod, naštěstí tedy bezpečnostní prvky zabrali, nikdo se tam nedostal. Tak něco mě takového napadlo. A myslíš si, že on by nepřijel a nás by tam nechali, jo? No právě, že měl nějaké podobné informace. On ještě nechtěl k Aláhovi, on má tady ještě práci na zemi, jo. Ale nevím. Každopádně, z jakých všech zemí delegáti pocházeli? Myslím ti, kteří tuto konferenci navštívili. Ta konference se zúčastnilo téměř 300 delegátů z členských zemí OBSE a členem je 57 států. Kromě států v Evropě, to je pak státy při Středozemním moři, státy zakavkazské, středoazijské, USA a Kanada. A všichni ti členové z těch zemí, které se jmenovala, tam přijeli? Ano. Uh-huh. A kolik se vás tam přišlo celkem vlastně? 300, to jsem říkala. 300, pardon. Nacházíš třeba nějaká společná témata s delegáty z jiných zemí, se kterými zapřádáš rozhovory během třeba přestávek na oběd nebo pauz na kafe? Potkáváš nějaké zajímavé lidi třeba? Tak většinou se potkáváme ze Slováky, ale nezbývá zase tak jako moc času na společné rozhovory přímo k nějaké problematice. Je to trošku jiné, než když se potkáváme v parlamentu. Zde je toho času opravdu málo mezi jednotlivými bloky. Většinou ten čas na nějaký rozhovor je spíš, když se koná to zimní zasedání ve Vídni, kde se i hlasuje. Jo, takže pokud někdo chce podpořit nějaký pozměňovací návrh nebo teď se volil, že jo, předseda OBSE, tak tam třeba i v průběhu toho jednání je trošku času na to, aby jsme si domluvili třeba nějakou podporu, ale jinak toho času tam není moc. A přece jenom, když tam obědváte, nebo když máte nějakou pauzu na kafe, tak přece tam naproti sobě nestojíte a nehledíte na sebe beze slova. Nacházíte třeba nějaká témata, nebo na jaká témata většinou konverzujete, protože všichni jsou asi třeskutě politicky korektní, tak si musíš asi dávat pozor, abys neuklouzla, nebo už to tam o tobě vědí, že jsi ta kriminalizovaná disidentka v České republice, která razí národní politiku před tou globalisticky pojatou, a tak už se k tobě i chovají, obcházejí tě třeba dokola, říkají pozor na ní, to je ta kriminalizovaná poslankyně, jo, bacha na ní. Tak jak jsem říkala, ono toho času není na diskuzi moc, není žádná pauza na kafe, to bych já říct. A je teda pauza na oběd, ale každý si musí oběd zajistit sám, takže není to, že bychom seděli v nějakých společných prostorech, obědvali a povídali si. A na některá témata s některými členy bych nevím, jestli jako asi by bylo vhodné si ani... Nějaký drby z OBSE by mě zajímaly z kuláru třeba. Ne, tak není prostor na to drbání, ale teda říkám, že s některými členy bych se ani nedokázala představit, jakože na některá témata budu hovořit. Někdy totiž i zvednutím ruky při hlasování proti třeba nějakému citlivému tématu, když jste proti, protože to téma je třeba moderní zrovna in, může být hodně troufalé a musím říct, že vám to, pokud tak hlasujete, dají i ty ostatní hlasující značně najevo. Stačí pohledem. A ta politická korektnost prostě, která si myslí, že chce dělat svět lepší, ale místo toho nás dostala naprosto do slepé uličky, kdy máme strach cokoliv říct. Prostě je vidět i tady v OBSE. A vlastně politická korektnost už je okruh povolených témat a ona stanovuje meze, jak vůbec se o těch tématech smí hovořit a určuje, co se smí, nesmí říkat, jak se to smí říkat a nesmí se to říkat, kdo co smí a nesmí. Prostě vytváří se pevná soustava nějaké hierarchie povolených a nepovolených názorů a skupin lidí, které je můžou nebo nemůžou vyslovovat. A vidíme to opravdu i na těch zasedání, že se zavádí dvojí metr posuzování mluvy a jednání podle toho, kdo je jejich nositelem a kdo adresátem. Nemyslím si, že by někdo věděla, nebo já nevím, že oni vědí, že bych já byla kriminalizovaná a nijak to teda nepociťuji. To jsou věci, které jsou absolutně nepřístojné, ale ty si myslím v červenci tohoto roku stěžovala na sociální síti, že si navštívila, a teď nevím přesně, možná mě doplníš, nebo určitě mě doplníš, není to tak dávno, aby si zapomněla, zapomínají občané, ale poslanci snad ne.
Ale ty jsi byla v červenci, nevím, jsi navštívila Německo, nebo Brusel, nebo Francii. Někde se to konalo, nějaká konference, nevím, jestli přímo OBSE, a tam právě byly ty podmínky nastolené úplně podobně, tak jak jsi popisovala teď. Kde to bylo? Bylo to v Lucembursku. V Lucembursku, ano. Zrovna na tom zasedání se schvaluje takhle deklarace různá. A hlasovali jsme tam, byl tam, já se přesně teda, neberte mě úplně za slovo, byl tam přesně nějaký návrh, který měl určité skupině říkat, že by měly mít větší práva než ty ostatní. Ono dneska je to moderní, že ženy by měly mít novinářky větší práva než novináři, a prostě myslím, že už se to úplně zbytečně hrotí. A přišel mi tento návrh úplně postavený na hlavu, a tak jsem hlasovala proti. Hmm. A to je zrovna ten příklad, když všichni ostatní se snad asi báli zvednout ruku, nevím, hlasovali pro ten pohled. Já jsem si připadla k nějakým takovým tom filmu, který pouští, že fakt jsem si tam připadla jak vetřelec. A dávali ti to třeba i najevo nějak verbálně po tom hlasování třeba? To ne, myslím si, že zas tak jako ty lidi si tam nejsou tak hodně blízcí, protože opravdu vídají se, když nevemu ty monitorovací mise, kde se tolik nestýkáme, tak se vidíme třikrát do roka. Ono to je opravdu jiné než parlamentu. A jací vůbec jsou, i navzdory tomu, že si s nimi tak často nemůžeš stýkat, protože právě jak si uvedla, se stýkáte jenom třikrát do roka, tak jací jsou ti zahraniční delegáté OBSE? Jsou to suchaři, co si udržují distance, rezervovanost, jsou tak nějak standardně zdvořilí, ale odtažití, nedokážou se uvolněně zasmát, a nebo mezi sebou i vtipkujete třeba o Merkelové nebo o Gretě? Tak já si nedokážu představit, že by si tam někdo dovolil vtipkovat o Gretě nebo o Merkelovi. Všichni by měli určitě strach, jak jsem říkala, ta politická korektnost zavřela. Ano, a nikomu to nedovolí, ale taky my Češi jsme v tomto trošku jiní. A nejenže umíme si z věcí udělat srandu, a naštěstí si pořád držíme takovou určitou tu svoji suverenitu. Otázka je, jak dlouho to bude, jelikož i my v České republice už pociťujeme takové omezování svobody slova a projevu, máme tady zavedenou předsudečnou nenávist. Takže spíš bych řekla, že otázka je, jak dlouho se to dostane k nám. Už to tady trošku probublává právě v rámci toho institutu strpěnce, jak teď se aktuálně řeší, což je úplně okopírované z Německa. A setkali jsme se s tím poprvé vlastně s tím Afričanem, který znásilnil tu 16-letou školačku, že vlastně on měl také institut strpěnce v Německu a byl vyhoštěn vlastně do České republiky právě z tohoto důvodu, takže to je něco neuvěřitelného, ale převládají v OBSE spíše takový ti obstarožní prontosauři, kteří na všechny moralisticky cení zuby a rádi se na podobných konferencích poslouchají a opájejí se vlastní důležitosti, jak si tam naznačila, že se tam lidé soudí podle dvojího metru v rámci toho adresáta, v rámci toho mluvčího. A nebo ta věková skladba delegátů OBSE mládne a je tam zastoupená taková ta naše střední generace těsně pod 40 let nebo kolem. Tak jak to tam vlastně je, když se vlastně porozhlédneš po těch lidech? Jsou tam spíš jako mladší střední generace nebo starší? Tak já bych řekla, že většinou je to průměrný věk 50 a více. Ovšem názorově mě to opravdu jako někdy překvapuje, protože ti lidé, čekala bych od takovéto věkové hranice, že budou názorově blížší třeba našim rodičům, ale naopak jako oni jsou názorově blíže té Evropské unii, těm sluníčkářům, že podporují tu gender ideologii, rovnost všech se všemi, jo, a to prostě vládne každé konferenci, a názorově až na pár výjimek, neříkám, že úplně všichni, názorově je většina v souladu. Takže už jsou tím nasáklí úplně skrz na skrz, řekněme, durch. Čím vás v Maroku krmili? Nemyslím tak ani politické fráze, když možná to taky, jak si teď naznačovala, ale myslím spíš jídlo. Propašovali tam třeba organizátoři nějaké své národní pokrmy, třeba kebab, nebo případně kuskus, nebo skladba jídelníčku probíhala v ryze světovém konvenčním duchu, klasicky hranolky, burgery, ne chlebíčky, ale kanapky se teď moderně říká, ne jednohubky, ale už se říká fingerfoody. Že... Co jste konzumovali? Ty jsi vlastně řekla, že jste si jídlo museli zajistit sami. Tak co tam bylo většinou k jídlu? Tak my máme vždycky zajištěnou snídaní v hotelu, to já musím říct, že teda většinou snídám evropskou snídaní tak, jak jsem na ní zvykla. Jinak v rámci toho zasedání je takové jako lehké občerstvení, kdy teda tady bylo všude sladké, takže já musím říct, že i když já mám ráda sladké, tak už jsem ho pak nechtěla vidět. Ano, ano. Protože má člověk jako prostě v průběhu toho hlasování, než je nějaké volno pouze na oběd hlad, takže jako, že se jenom přiživuje na sladkém, to nejde věčně. Tak
jelikož jde o muslimskou zemi, tak není podáván nikde alkohol. My si musíme zajišťovat, jak jsem říkala, jídlo sami mimo těch snídaních. Na výročních zasedáních máme pravidelně ty státy pořádají takové kulturní večery, kde je občerstvení a připraví se kulturní program. Maroko je taková jako specifická země, od toho se odvíjí i ta strava, a ne každému třeba musí sednout určitá typická arabská kuchyně. Nicméně já si myslím, že se snažili být srdeční a pohostinní tak, jak to uměli, a určitě jsme za to vděční, že tam pořádali tu konferenci, ať jak to bylo. Tak to jsme uspokojili naše, řekněme, světské potřeby, naše žaludky, a pojďme se vyzvihnout dále, nikoli k nebesům, tak vysoko až nepůjdeme, ale k naší mysli, duchovním záležitostem. Pojďme se podívat k začátku konference, k pátku 4. října. Jací řečníci vystoupili potom, nebo když se zeptám takto, podle jakého klíče se střídají řečníci na pódium? Kdybys tam třeba chtěla vystoupit například i ty a přednést bezpečnostní hrozbu v České republice v podobě Hamáčkova ministerstva vnitra a jeho předsudečné nenávisti, která se snaží gumovými paragrafy kriminalizovat tvrdě opoziční názory. Je to zcela legitimní? Uspěla bys s tím, myslíš? Takhle to vůbec nefunguje. Hosté, které vystupují, připravuje vlastně pořadatel, připravuje OBSE ten program. Členové mohou vystoupit jen v diskuzi. Nefunguje to tak, že půjdou a budou tam řečnit. Jo, takže nemyslím si, že bych tam s tím, jako jsou přesně daná témata, přesně daní hosté, které může ten pořadatel změnit. To je takové předpřipravené divadelko trošku, jaksi, jo, protože každý ví, kdo tam bude, kdo ho tam pustí, koho tam nepustí, o čem tam bude mluvit. Ano, určitě dopředu se ví, o čem se bude mluvit a kdo k tomu vystoupí. Může se to změnit, ale zase ten program všichni členové dostanou a vidí, že vystoupí teda někdo jiný, když ho dostanou třeba v ten den. A pak k tomu té tématice, až vystoupí všichni ti hosté, je otevřená diskuze a mohou se vyjádřit. To znamená, že kdybys tam chtěla vystoupit, tak musíš předem sdělit téma a jakási komise ti potom podle demokratických principů povolí, můžeš nebo nemůžeš vystoupit. Tak v rámci toho zasedání to takto nefunguje. Prostě říkám, to OBSE připraví ten program a pozve tam konkrétní hosty většinou z toho daného státu, kde se to pořádá, ti vystoupí. A ty členové mají právo pouze mluvit v otevřené diskuzi. Je to něco jako v parlamentu, když je třeba zákon, že jo, k tomu zákonu se otevře diskuze a v rámci té diskuze mohou vystoupit poslanci. Akorát tady to nefunguje, že by přicházeli k nějakému pultíku a přihlásí se z místa a jsou samozřejmě limitováni časem. A jak dlouho vlastně mohli vůbec řečníci hovořit? Byla stanovena nějaká maximální délka projevu? 3 minuty. 3 minuty. Tak to je možná lepší než v Europarlamentu, tam je to jenom 1 minuta. Ale tak rozhodně zase horší, než v poslanecké sněmovně, tam můžete hovořit třeba i 10 hodin, když na to přijde. No, někdy myslím si, že to je strašný, protože je dáno, že psychologicky, že ten posluchač to vnímá jenom určitou dobu a mnohdy to bývá v parlamentu zneužíváno, že si tam téměř můžeš otevřít knihu a můžeš číst úplně k jinému tématu a spíš je to využíváno k obstrukci. Protože pokud má někdo nějaký projev, já si myslím, že kdyby to bylo třeba limitováno, já nevím, řeknu 5, i kdyby byla velkorysá 10 minutama, tak se do toho času všichni určitě vejdou. A jaké romány jsi si přečetla během tvého působení v parlamentu České republiky? Tak já se přiznám, že žádné, protože já mám teda velký problém. Já jsem myslela, že během toho vždycky zasedání udělám hodně práce, ale já mám strašný problém, protože v tom sále je hluk, ten posluchač obrazovek, nebo pokud to sleduje na počítači, to nevnímá, že? Protože jakmile mluví ten řečník, tak ten zvuk je snímán z mikrofonu. A vy vlastně slyšíte jenom to, co ten člověk říká. Když to my ne, my slyšíme i ten okolní ruch, jak tam ostatní poslanci chodí, mluví. A já, teda pro mě to je strašně nepříjemné, jako u toho cokoliv dělat. Určitě mi to dělá problém, jako soustředit se na to, co ten člověk říká, ještě vnímat, co říkají všichni ostatní a poslouchat je a ještě něco dělat. Tak já bych ti doporučil třeba, kdyby si sehnala knížku od Mária Puca, Kmotr, o mafii, a přitom by si se mohla koukat třeba na sociální demokraty a tak dále. Možná by ti to šlo potom třeba. Dobrý, já se zkusím inspirovat. Pojďme se podívat tedy dále k této konferenci. V jakém duchu se nesly ty jednotlivé příspěvky? Protože tyto konference podle mě většinou zdůrazňují nutnost existence sama sebe, to znamená podobných organizací, vyzdvihnou pohádkové úspěchy a nějak přímo
vůbec nebo dokonce vůbec se nezabývají problémy uvnitř organizace, které je třeba zlepšit. Měla jsi podobný pocit z této konference, i když ty musíš být samozřejmě těžce loajální, kdyby se to náhodou doneslo ke špičkám OBSE. Můžete si dovolit nějakou porci kritiky i třeba na zasedání OBSE? Tak já bych začala od začátku. Vzhledem k tomu, že podzimní zasedání se odehrávalo právě v tom Maroku, tak hlavním tématem bylo, jak jsem se zmiňovala, diskriminace na základě víry. A tam prostě byli všichni řečníci opatrní v tom, o čem hovoří. A myslím, že tam bylo třeba možná i trošku teďka zklamání, že od toho všichni očekávali víc. Jinak, co se týká OBSE, tak OBSE, já si myslím, že nevyzvihuje, co všechno udělala. Ten princip je takový, že schválí jednou za rok, že jo, nějakou deklaraci a ona pak dává doporučující stanovisko těm členským státům. Není to nic, co by dělala jako Evropská unie, že to nakazuje, že musíš přijmout nějaký zákon nebo nějakou vyhlášku Evropské unie, ale ona vyloženě doporučuje na základě shody těch členských států, jak by se k dané problematice měly postavit. To, jestli se ten stát postaví, tak nebo ne, je už na něm. A o čem jste tedy hovořili v pátek? Jaké byly ty zásadní body, se kterými přispívali jednotliví řečníci a které vlastně protkávaly většinu jejich projevů? Protože tam byly ty tři dimenze, z nichž jedné sice neúčastnila ohledně spolupráce afrických zemí, k tomu se potom ještě dostaneme, ale bylo tam něco, co protkávalo nebo co protínalo tu konferenci jako celek? Tak pátek bylo zahájení a pak jsme si rozdělili jednotlivá témata, protože i v OBSE jsou výbory. To se týká právě toho zimního a jarního zasedání. Já jsem třeba právě v lidskoprávním, tudíž to moje téma bylo, jak jsem se zmiňovala, právě ta diskriminace na základě víry. Co se týče klimatické změny, k tomu se vypravíme teď, což bylo jedním z těch tematických bloků. Co jste se dozvěděli nového ohledně klimatu? Jednalo se tam spíš o jakési subjektivní názory těch řečníků, myslím ne v rámci následné diskuze, ale přímo těch řečníků, kteří tam byli vybráni OBSE ještě předem, aby nadnesli to téma, spíš řekněme emocionálně zabarvené, nesmíme jíst maso, nesmíme topit uhelnými elektrárnami nebo dokonce jádrem, nesmíme jezdit autem, nesmíme ani dýchat skoro, protože produkujeme CO2 a tak dále, než že by tam zaznívala nějaká technická data o globálním oteplování, které, jak víme z historie, už jsme to tady zmínili, se cyklicky otepluje a ochlazuje naše planeta, takže s tím ani teď nemůžeme nic dělat pořádně. Jaký jsi z toho měla pocit v rámci environmentálních témat ohledně globálního oteplování, ohledně klimatu? Tak ač já nejsem ve výboru pro životní prostředí, co se týká OBSE, tak jsem jejím členem parlamentu, takže toto téma mě zajímalo, elektromobilita a všechny možné, jak zabránit oteplování planety, snižování CO2, tak já už jsem se o tom zmiňovala a mně to přijde jako manipulace veřejnosti. A zrovna teda Maroko v tomto případě asi nejde příkladem. Když si vezmeme emise, dodnes se třeba barví kůže tradičním máčením ve čpavku, močovině, který vyprchává volně do vzduchu a prostě takových paradoxů je strašně hodně. Takže není to však jen Maroko, je směšné, jak prostě my v Evropě jsme buzerováni za to, že bychom měli dosáhnout nějakých limitů, když třeba v Gruzii auta nemají pořád povinnou technickou ani emisní kontrolu a v odpoledních hodinách je mnohdy ve městě nedýchatelno. Takže já určitě říkám, dělejme v rámci možností, jaké máme, ale určitě bys měl pohlednout taky na ty země, které by na to měly zapracovat nejvíc. Tak a protože dodržování limitu řečníků OBSE je 3 minuty, my máme těch minut zhruba 20, které se snažíme dodržovat v rámci rozdělování jednými písničkami, právě aby se posluchači, vy milí posluchači, abyste se mohli lépe soustředit, tak právě teď nastal ten čas, abychom naše povídání přerušili a dali si hudební pauzu, po které budeme pokračovat v našem povídání dál. Poslankyně parlamentu České republiky za hnutí Svoboda a přímá demokracie Karla Maříková je naším hostem na Svobodném vysílači. Zdraví vás Svítek. Písnička je na cestě a po ní pokračujeme. Poslankyně parlamentu České republiky za hnutí Svoboda a přímá demokracie Karla Maříková je hostem u nás na Svobodném vysílači. My si povídáme o podzimním zasedání OBSE v marocké Marrakeši. Tak druhý blok se týkal boje proti netoleranci a diskriminaci na základě náboženského vyznání a víry. O tom jsme se tady bavili, částečně jsme se toho i dotkli. Určitě jste tam řešili Zimbabwe nebo jeho Africkou republiku a vyvražďování Bělochů, genocidu Bělochů, černošskými bandami a gengy, nebo se snad pletu? Tak neřešili, protože jeho Africká republika není členem OBSE,
Takže tohoto tématu jsme se teda vůbec nedotkli. Já jsem si říkala, ta tématika měla společné spíš s migrací a s netolerancí vůči islámu, ale říkám, mnohé hosté nedorazili a tak toto téma, já nechci říct, že to byl přímo propadák, ale pro mě to třeba bylo zklamání. Je škoda, že si tam třeba nemohla nadnést nebo navrhnout téma genocidy Bělochů v Africe, protože jenom pro naše posluchače Běloši, to je taková ta diskriminovaná rasa, která obsadila Evropu a Ameriku a Černoši jim prý nadávají, že když jsou Běloši v Evropě minimálně 2000 let, tak jim musí všechno dát, pustit je do svých baráků, jejichž hypotéky sami zaplatili a rozdělit se s nimi o svůj obsah v ledničce, na který si sami vydělali. Můžeme si to konec konců vyhledat na Wikipedii, kdo jsou Běloši, kdyby to nás nikdo nevěděl. To je škoda, že tam možná nikdo nechtěl navrhnout, protože Běloši v Maroku asi nejsou nějakou privilegovanou menšinou, že? Tak nepadlo to zrovna tady, ale nebudu jmenovat členku, kterého státu to bylo, tak ta se na minulém zasedání zmínila právě i co se týká diskriminace křesťanů a netoleranci. Takže padlo tam i toto, ale říkám si, takových názorů, jak říkám, je málo díky politické korektnosti. Neřekla bych, že se bojí, ale jsou velmi všichni opatrní, jak se témat dotýkají. To je stejně zvláštní, kdyby nám před 20 lety řekli, že máme tady tu svobodu a demokracii, že si každý může říkat, co chce, samozřejmě s určitými limity, co se týče vyzývání k násilí a likvidaci genocidy a tak dále, že za 20 let v podstatě nebudeme moci říct ani nějaký subjektivní názor, který je naprosto neškodný, tak by se každý vysmál, tak dnes je to realitou. Tak to z nás udělala právě ta politická korektnost. Já si myslím, že chyba byla politiků, že začali se bát, začali být citlivě se dotýkat těch témat, nebyly otevření. No a došlo to k tomu, že i veřejnosti, že jo, je omezováno to, co jak řekne, a je poukazováno, jsou trestání, že jo, nebo nějakým způsobem prostě dehonestování za to, co kdo kdy udělal, nejhorší, že se dneska vytahuje, co kdo kdy udělal v minulosti, já nevím, jestli to byl teďka australský premiér, že se převlíknul za Černocha nebo za co, a je to x let stará záležitost a dneska se to vytahuje. Takže přijde úplně nesmyslné. To je něco podobného a on to docela i vtipně a velmi trefně zhodnotil kardinál Dominik Duka, který se nechal slyšet s tím, že menšiny si tu vytváří diktaturu, že tu panuje jakási diktatura menšin. Tak to si myslím, že jenom pár slovy vlastně úplně vystihlo to klima nebo atmosféru té společnosti. Určitě je to pravda, protože dneska jakákoliv skupina, že jo, tak řekněme menšina, prostě je proti všemu citlivá, jakmile se proti ní, aniž to někdo nemyslí špatně, cokoliv řekne, tak poukazují na to, že jsou diskriminováni a nenávidění a všechno možný. A díky tomu vzniká to, že se pak všichni bojí cokoliv říct. To je něco podobného, jak jsi říkala o té historii, že někdo někde udělal něco v historii, tak mě úplně napadlo nějaká ta herečka, která zase soudí režiséra za nějaké sexuální obtěžování před 50 lety. Oni se hippiesáci sjeli v 60. letech minulého století někde na tripu, na nějaké party a teď ona je stará, nikdo jí nemá sílu angažovat do nějakého filmu, nikdo ji nikam nechce, ale on je samozřejmě úspěšný režisér, má prachy, no taky někdo poradil, hele, tak zažiluj ho v rámci kampaně Me Too, určitě se ti vyplatí a na tom to možná celé je, tak mě napadlo, že vy poslanci máte taky docela vysoké platy. O, škoda, že jsme se před 20 lety ty neznali, třeba bych to taky mohl zkusit. Zažalo vlastně. A tak otázka, jestli bych ti prováděla něco špatného. To je taky pravda. Pojďme se podívat dál. V rámci této konference, jaký jsi z ní vlastně měla dojem, nebo získala dojem, protože v soudě podle dimenzí, kterých se OBSE dotýkala, tak si tam asi všichni notovali a libovali v lidských právech a nekonečném omílání životního prostředí. Bylo tomu tak? Tak já bych řekla, že to, co se týká lidských práv a životního prostředí, to je teďka omílání všude, nejenom na konferencích OBSE. A vzhledem k těm deklarovaným hostům právě v té lidskoprávní sekci, kteří nedorazili, tak to bylo asi trošku jako zklamání, že ten program vypadal, že bude opravdu jako zajímavý. Ale znovu se vrátím k tomu, přišlo mi to, že se prostě té tématiky bále dotknout. Co tě asi nejvíc z té konference zaujalo, když bys měla zdůraznit jeden, dva příspěvky, které udeřily, tak říkajíc, hřebík přímo na hlavičku? Byly nějaké takové vůbec? Ne,
Já říkám, zase já se zase vrátím k tomu, já jsem se těšila, já jsem se to tady dokonce připravila, abych to viděla, protože přiznám se, že arabsky neumím, takže si to... Já taky neskoro ale bylo v no. programu deklarováno, že přijde generální tajemník Mohamedovy ligy marockých ulama, což je učenec, znalec islámu a islámského práva, který vykládá také právo šaria. Já jsem se docela těšila na to, co on nám tam bude říkat. A to teď nemyslím ironicky, ale opravdu mě to jako zajímalo. Ano, rozumím. A on bohužel nedorazil, jo? Tak to bylo ještě s některými hosty, takže asi to očekávání bylo větší, než pak jaká byla realita. Řešili jsme pátek, pojďme se podívat na sobotu, případně i na neděli, abychom to tady vzali trošku zkráceněji 5. 6. října, protože se v tento den na podzimní konferenci OBSE řešilo Turecko a to mě zajímá, a protože se ta konference konala o víkendu 5. 6. října, to bychom měli zdůraznit, neřešil se tam ještě tedy vojenský vpád, pramen svobody, nebo jak se to jmenuje, turecké armády na území Sýrie a následná genocida Kurdů na Rožavě, protože ten začátek toho konfliktu byl o pár dní později, až minulou středu 9. října. Ta konference byla 5. 6. října 456. Ale na konferenci OBSE se řešilo, že Turecko ústy Erdogana totiž pohrozilo, že pokud nebude tureckým občanům povoleno cestovat do Evropské unie bez víz, tak znovu otevře dveře masové migraci do Evropy. Jak OBSE uchopila tohle téma? Zazněly tam nějaké tvrdě kritické příspěvky vůči Turecku? Tak vzhledem k tomu, že ta konference, jak jsme se už bavili, měla striktní témata, a v tomto případě šlo o jenom prohlášení jedné nejmenované členky a nemůže se na podzimním zasedání nijak hlasovat nebo přijímat jakákoliv usnesení. Tak vlastně tomu nevznikla ani diskuze a vzhledem k tomu prostě nebylo možno, jak říkám, nebylo možno odhlasovat ani nějaké usnesení nebo doporučení, nic takového. A do jaké fáze myslíš, že Evropa bude chtít tureckému vydírání ustupovat, když se tady budeme bavit čistě na subjektivní formě tvých názorů jako poslankyni České republiky bez ohledu OBSE? Tak Evropa se v současné době že bojí další vlny migrace, takže bude ustupovat. Dokud ona bude ustupovat, tak Erdogan bude vydírat. Ale já si myslím, že Evropa asi se, nechci mít špatnou prognozu, ale Evropa se bude bát postavit se Erdoganovi a říci, že takhle se nám to nelíbí, takhle to nebude. Myslím si, že on bude dál vydírat a Evropa bude platit. Takže taková ta silácká prohlášení europoslanců na domácí půdě nebudou posílena nebo jaksi transformována do nějakých hlasování europarlamentu ohledně přijímaných opatření, které by měly zamezit tomu vydírání. No, nutné podotknout, že Evropský parlament sice hlasuje, ale rozhoduje Evropská komise, takže ano. A jaké tam je složení v tom Evropském parlamentu, jestli bude mít sílu vůbec něco prohlasovat. Proč myslíš, že Turecko nevrátí těch 3,5 milionu uprchlíků zpět do země jejich původu a místo toho tyto Syřany, Afgánce a Iráčany využívá jako rukojmí a vlastně prostředek k vydírání Evropy? Tak jak už jsme si řekli, Turecku se prostě uprchlíci hodí, využívají jako rukojmí k vydírání a to jedno, jestli jde o vízovou povinnost nebo prostě jakékoliv jiné zájmy, oni si za pár měsíců najdou zase třeba jiné. Ale oni jim nespůsobují žádné extra problémy a prostě jim se to hodí. Tak, to jsme dořešili tady konferenci, která proběhla 5., 4., 5., 6. října tohoto roku 2019. Jednalo se o podzimní konferenci konanou v marocké Marrakeši. A pojďme se podívat na samotné Maroko, to je ta druhá část. Jak jsem říkal v minulém vstupu, že se podíváme nejprve na samotnou konferenci, abychom si to rozdělili tak nějak systematicky, protože já nerad přeskakuju z jednoho tématu na druhé. Mám rád všechno přesně systematicky, hezky, pěkně poskládané. Takže jsme si naskládali konferenci a teď se pojďme podívat na samotné Maroko. Když je Maroko muslimskou zemí, přesto marocké úřady zakázaly v roce 2017 výrobu, prodej a nošení burek. Musela si postoupit nějaké zvláštní přípravy, co se týče tvého dress kódu na samotné konferenci, anebo tam panoval standardní západní styl oblékání? A, tak já jsem si do kufru balila převážně teda dlouhé šaty a trika, které měly zakrytá ramena. Do ulic samozřejmě můžete vyjít i v tílku, ale já si nemyslím, že je to úplně jako bezpečné, nebo přijde mi zbytečné Jasně. úplně provokovat. Jasně. Jenom všichni víme, že jsme prostě jeli do muslimské země a jinak v zemi neplatí žádná striktní pravidla, jak by se měl kdo oblékat.
Takže jak to probíhalo na ulici? Vy jste asi byli ubytovaní v hotelu ve čtvrti, ve které jsou asi zvyklí na západní styl oblékání. Přesto musela jsi se nějak přizpůsobit, když jsi byla návštěvnicí v jejich zemi na té ulici, jsi tady využívala ten šatník, který jsi měla přibalený v kufru, to znamená dlouhé sukně a tak dále. Já jsem, jak jsem se zmiňovala, je nutné prostě mít na paměti, že ta země je muslimská, ono, když je to čtvrť, kde jsou, ne, neřeknu hotel na hotelu, ale ty hotely jsou poblíž, tak ty pravidla některá je lepší dotržovat, co se týká oblíkání žen, ale třeba i co se týká konzumace alkoholu. Ženy by měly nosit, pokud se chystají do města, včera sukni pod kolena, zahalené ramena a vyhnout se tak na ulici případným problémům, ale říkám, není to povinnost, je to spíše doporučení, samozřejmě čím vyzývavější to oblečení, a to říkám i co se týká nošení třeba perku nebo nějakého drahého oblečení, tak tím víc na sebe upozorňujete. Teď ohledně toho alkoholu, tak jsem si uvědomil, že by možná někteří poslanci měli problém, kteří nasávají v poslanecké kantýně, tak by měli problém navštívit tyto země, možná abstinovat několik dní. Nemáš ten pocit? Tak je, v poslanecké kantýně se nepodává alkohol. Už nepodává? Nepodává se alkohol v poslanecké kantýně. A já si myslel, že ano. To jestli má, určitě by to byl problém pro kohokoliv, kdo má problémy s konzumací s alkoholem. Padla tu zmínka o zákazu výroby, prodeje a nošení burek. Jak se to projevilo na ulici? Odrazilo se to třeba nějak v procentuálním zastoupení těch žen, které tuto svrchní část oděvu nenosily? Tak marocké úřady si to zakázaly, jak se říkal, v roce 2017 výrobu, prodeje a nošení burek, tedy svrchní vrstev oděvu, jenže vyznavačkám některých podnoží islámu zakrývají celé tělo, včetně obliče. Důvodem opatření je podle úředníků potřeba zvýšit bezpečnost. Zákon se nevždy ale dodržuje. Pro představitelky marockých žen je zákaz burky významným krokem v boji proti náboženskému extremismu. Zákaz naopak vyvolal ale nevoli u tamních salafistů a dalších muslimských tradicionalistů. Ti se zase obávají, že omezení bude rozšířeno i na vlastně nikáby, což jsou oděvy ponechávající nositelkám úzký průzor. Zákon se však nedodržuje. Na ulici běžně potkáte ženy nosící burky. Policie to nijak neřeší s obavou, že by za to ženy byly pak doma třeba perzekuovány. Otázkou je, že pokud máte zákon, který nedodržujete a netolerujete, tak jak pak budete přistupovat k ostatním zákonům? Takže se jedná čistě o formalistický zákon, který není nějak v praxi vymáhaný. Tak asi tak bych to řekla, je to dáno tím, že tam dochází prostě, nechtěla bych říct radikalizaci, ale ten islám tam nabírá úplně jiným směrem, je to možná dáno i investicí Saudské Arábie a výstavbou muslimských škol a chtěli zamezit tomu asi, aby se ženy zahalovaly, protože když máme 30 let zpátky, tak ženy tam chodily normálně běžně odhalené. Ale tím, že ten zákon prostě se nedodržuje, není to nějak jako, nějak to policie třeba nekontroluje, nejsou za to žádné pokuty nebo postihy, tak nikdo nemá ani potřebu to dodržovat. A jak to bylo vlastně, když jsi šla ven, rozhlížela jsi se po lidech na procentuálním zastoupení žen, které ty burky měly, neměly, anebo třeba které měly hijáby, nikáby, jak to tam vlastně bylo mezi těmi ženami? Tak já bych řekla, že co se týká, když vemu zahalené ženy, teď jedno, jestli budu dělat nikáb, jestli měli burku a těchto chodili evropské oblečení, tak bych řekla, to je tak půl na půl. Půl na půl. Musíme zdůraznit, že burka je pouze svrchní vrstva oděvu, ale nikáby zakázané nebyly. Myslí, že má Maroko nakročeno k zákazu výroby, prodeje a nošení i nikábů? Schyluje se k tomu, nebo tak hluboko si neměla možnost do zdejší atmosféry proniknout? I třeba na základě, nevím, nějakých konverzací s Maročankami na konferenci OBSE, nebo třeba i mimo. Chtějí to vůbec? Tak já bych řekla, že ta mladší generace asi ne, co mám informace, tak je to i kritizováno. Ale myslím si, vzhledem k tomu, já jsem se zmiňovala, že Saudská Arábie tam velmi investuje, a to jak do infrastruktury, zdravotnictví, do všeho, tak samozřejmě dochází i k výstavbě náboženských škol. A mám takovou obavu, že to za toho zahalování bude naopak chybí.
Poslankyně parlamentu České republiky za hnutí Svoboda a přímá demokracie Karla Maříková je hostem na Svobodném vysílači. Povídáme si o podzimním zasedání OBSE, které jsme měli dříve. Teď si povídáme o samotném Maroku. A o Maroku si budeme povídat i po písničce a vrhneme se třeba i na trest smrti. Takže pokud chcete zůstat a něco se nového dozvědět, myslíme to smrtelně vážně. Zůstaňte s námi, hezký večer. Karla Maříková, poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie, je stále naším hostem u nás na Svobodném vysílači a jak jsem před písničkou vás varoval, a pokud se nebojíte, tak zůstaňte s námi dál, protože se budeme bavit o trestu smrti. Ale ne u nás, ale v Maroku, i když možná u nás, pokud by byl zavedený, tak by o pár Čechů bylo také méně, ale to tu teď nebudeme řešit. Možná jsme před několika měsíci, anebo možná i před rokem, on ten čas skutečně letí, zaznamenali zprávu, že pomocnice tuším Červeného kříže z Belgie, které v Maroku pracovaly v šortkách, tak místní imám za to požadoval jejich trest smrti. I když mě trochu škodolibě napadá, možná škoda, že se to nestalo, protože by konečně Doroty z neziskovek dostali ochutnat tu pravou toleranci od muslimů. Nicméně to mě přivádí k otázce, co Maroko a trest smrti uplatňuje se v Maroku. Trest smrti, jak já jsem se zmiňovala, je v Maroku pořád uzákoněn, ale mnoho let se nevykonával. Výjimkou bude asi nyní případ těch dvou zavražděných turistek. V tomto případě bude z největší pravděpodobností trest smrti vykonán. Mám ale takovou informaci, že někdy je lepší v Maroku získat trest smrti než třeba 35 let vězení ve věznici v Atlasu, která se nachází někde vytesaná ve skále, kde dostanete jenom vodu a chléb a zbytek jídla vám tam musí donést příbuzní a přece jenom cesta tam není zrovna příjemná, takže... To by asi nechtěl nikdo z nás, to je pravda. Ale v souvislosti s těmi dvěma zahraničními turistkami, jaký incident se tam odehrál? Máš nějaké informace, blížší informace, podrobnější, co se tam vlastně stalo? Mám jenom ty, co proběhly v médiích, takže nemám žádné blížší informace. A co proběhlo v médiích? Protože já ani nevím to, a možná mnozí z našich posluchači nevědí, tak kdyby se nás vpravila aspoň do toho základu, co se tam stalo. Já si myslím, že ten případ byl dostatečně zmedializován. Dvě turistky ženy se vydaly právě na jako turistický výlet do hor Marrakešských, do Atlasu, kde byly přepadení a zavražení islamisty. Takže o tento případ jde a myslím si, že tady je dobré zmínit, že asi já vůbec jako pozastavuji nad tím, že se tam vydaly dvě samotné ženy, jo. Protože i když jsme řešili pohyb v marrakešských ulicích, tak vždycky je lepší, když tu ženu doprovází z bezpečnostních důvodů muž. Já nechci říct, že ty ulice Marrakeše jsou nebezpečné, ale vzhledem k tomu, že jde o muslimskou zemi, tak pro ně to má určitě jiný význam. V rámci trestu smrti tak v Maroku jde přece jen o výjimku. Trest smrti tam není událostí, která se odehraje několikrát ročně. Za co všechno může být trest smrti uložený? Jsou tam nějaké důvody, za co vlastně může být ten trest smrti uložený? Já přiznám se, že takto blíže nevím. Opravdu ten trest se mnoho let nevykonával, toto je výjimka. Možná, že jde i o to, že to šlo o zahraniční oběti. To byl exponovaný případ. Takže tam byl určitě ten případ je medializovaný, je tam mnohem větší tlak. Tím nechci říct, že by třeba ten trest nedostali, kdyby se jednalo o místního občana nebo občanku, těžko říct. Ale určitě tam dochází, tak jako v každé jiné zemi, k vraždám nebo k zabití. A pokud je to víceméně trest výjimečný a není tam aplikován, tak si říkám, jestli to opravdu skutečně nejde o to, tím, že to bylo zahraniční oběti a případ byl opravdu velice medializován. Jak jsou tam lidé usmrcení? Počítám, že středověké metody ukamenování k smrti, ty se praktikovaly pouze na ženách. Je tam nějaká univerzální metoda usmrcení nebo trochu taková morbidní? To je morbidní otázka. Já říkám, protože si tím nejsem úplně jistá, jestli to tak je, jak si to myslím, ale nevím o tom, že by tam jako se kamenovalo, nejsme v Saudské Arábii, takže určitě tam nic takového neprobíhá. A ty tresty smrti tam asi nejsou vykonávané ani veřejně, není nějakou veřejnou událostí, že je Maročané považují
považují za nedělně odpolední kratu chvíli, vezmou děti, manželky do čutory, čaj z marocké máty, nějaký ten kebab a jdou se mrknout na veřejnou popravu, to tam asi takhle nefunguje. Že? Asi nemyslím, že by to tam fungovalo tak, že by to byl jako odstrašující případ, že by to udělali veřejně, asi těžko, myslím si, že by to pak bylo medializováno. Ono přitom třeba ta Saudská Arábie je trošku něco jiného než Maroko. Maroko je tomu světu přece jenom otevřenější. To myslíme tady smrtelně vážně, jak jsme řekli. Tak pojďme se vypravit dál. Kam všude si se podívala v Marrakeši? Do jakých částí si se měla odvahu vypravit? Ne už jako odvážná školačka, ale jako odvážná poslankyně. Tak toho času zase nebylo tolik. Ono většinou my využíváme čas po tom příletu a před odletem a nebo ve večerních hodinách. My jsme navštívili místní tržnici, a pak tradiční barvení zpracování kůží, jak jsem se zmiňovala, které se pořád máčí v močovině. Je to teda neuvěřitelný zápach. A pak jsme prošli vlastně centrum Marrakeše, viděli jsme třeba mešitu Koutoubia. Ty jsi se pohybovala po Marrakeši pěšky nebo jsi si brala taxík třeba, když jsi se chtěla vypravit do nějakých vzdálenějších čtvrtí Marrakeše? Tak chodili jsme pěšky, využili jsme teda, záleželo vždycky na tom, na těch časových možnostech, jak jsme se museli vrátit. Využili jsme i taxíka a využili jsme i koňský povoz, který je tam opravdu hodně využíván. Koňský povoz je tam standardně využívaný, to je skvělé. Nějakou městskou dopravu si nevyužívala třeba? Koňský povoz byla městská hromadná doprava. Ne, jezdí tam i autobusy, bohužel zde jsme je nevyužili, ale běžně v zemích, které navštěvujeme, je využíváme. Ono tak poznáte lépe tu kulturu. Zde ale přece jenom je člověk jako hůře orientovaný díky arabštině, kterou by jako neznáme, co se týká jízdních řádů, čísel, že jo? A to, takže tu městskou dopravu autobusy jsme nevyužili tentokrát. Já jsem kdysi slyšel, že nejlépe se pozná kultura dané země, takže navštívíš veřejné záchodky. No. Tak se to nejlépe pozná, jo? Vlastně ta kultura, jak dodržuje hygienu, jakým způsobem uklízí. To je takový lakmusový papírek prostě podle toho, jak se chovají, ale to je asi taky hodně individuální. Tak já se přiznám, že v Maroku jsem teda veřejné záchodky nevyužila a měla jsem to, nevím, jestli to štěstí využít v jiné arabské země veřejné záchodky, ale musím říct, že mezi tím, což jsem projela několik zemí, kde jsme monitorovali, tak jsem také byla nucená využít některé veřejné záchody, a které byly teda pořád dírat do země, takže myslím si, že by mě nepřekvapily ani veřejné záchody v Maroku. Ty už jsi si prošla opravdu veškerým komfortem toalet až úplně do té nejhlubší úrovně, ale to nebudeme rozvádět. Pohybovala jsi se tady osamoceně po Marrakeši nebo raději v nějaké větší skupině, člověk přece jenom nikdy neví. Já to nemyslím v rámci doprovodu mužů jako takových, ale prostě ve větší skupině více než řekněme dvou lidí. Tak my jsme se pohybovali vždy minimálně ve dvojcích v Maroku. Já si myslím, že je to pro turisty lepší, zvláště jde-li o ženu. A říkám, musíme mít na paměti, že jde o muslimskou zemi, ono je to dneska lepší přece jenom i v Maroku, které je turisticky otevřenější více než, teda pardon, třeba v Egyptě nebo v Tunisu, tak je to stejné a ty jsou přece jenom turisticky otevřené více než Maroko. Vás tedy Arabové považovali za běžné turisty, asi jste nenosili nějakou visačku OBSE na krku nebo něco takového? Něco takového jsme nenosili, já si myslím, že je lepší vždycky splynout s tím davem, než na sebe zbytečně upozorňovat, to asi není v těchto zemích úplně nejlepší. Kdy jste měli povolené vycházky, nebo to zní skoro jak ve vězení v tom atlase, jak jsme se bavili, tak když jste měli osobní volno, tak to zní asi trochu lépe. Tak osobní volno máme vždy, když není zasedání. Co na něm každý, kdo dělá, je jeho soukromá věc. Pravidla jde, jak jsem říkala, o ranní hodiny do 9 hodin, pak začíná zasedání, polední pauza a pak večerní hodiny. Musíte hlásit nějak odchod a předpokládaný příchod, nebo to někde evidovat, kdyby se náhodou třeba někdo ztratil ve městě, aby se na to nepřišlo třeba až další den? Tak nic takového nefunguje, předpokládá se, že všichni jsou dospělí a zodpovědní, jezdí tam většinou že nějaké kolektivy z daných těch zemí, takže určitě je dobrý, pokud se někdo vydá někam sám, že to aspoň někomu řekne, že se někam vydal, ale jinak není nutné to někde hlásit. Jak vám přálo počasí v Maroku na začátku října? Panují tam stále horké tropické teploty nebo už trochu poklesly? Tak musím říct, že zrovna to mě asi potěšilo na této zemi nejvíce. Tam panovaly 37 teploty, bylo krásně jasné, takže ještě opravdu léto. A jak vypadala rozpálená Marrakeš, když odhlédneme od těch načančaných turistických čtvrtí, ty si zavítala i dál Prah Špína nebo udržované domečky, zahrádky na předměstí, pokud si se dostala až takto daleko. Jaký na tebe dělala dojem Marrakeš?
Tak mimo turistické centrum máte pocit, že jste se asi vrátili, teď já nechci to myslet hanlivě, ale do středověku. Maroko čeká opravdu ještě velká cesta. Zmiňovala jsem se o tom, že s investicemi do země pomáhá Saudská Arábie, která investuje, jak říkám, do infrastruktury, do zdravotnictví, výstavby, ale bohužel také do výstavby muslimských škol, což doufujeme nepovede k nějaké radikalizaci. Takže Marrákeši nedominují spíš vysoké domy o několika desítkách pater, ale spíš jedno nebo dvoupatrové budovy. To je takový ten klasický ráz toho města v podstatě v rámci, jak si říkala, reminiscence, že tam působilo jako ve středověku, takže spíš ty jedno dvoupatrové budovy. Tak i co se týká nových budov, tak město si snaží držet ten ráz té arabské architektury. Nejsou zde žádné mrakodrapy nebo podobné budovy, nejsme v Arabských Emirátech, že je opravdu v tom arabském stylu. Ty jsi zmínila, že jsi se dostala i na klasickou arabskou tržnici. Co jsi si koupila dobrého? Na co jsi dostala chuť? Něco, co tady u nás doma nenajdeme, nebo je to exotické zboží? Tak ano, navštívili jsme při příjezdu ve večerních hodinách místní tržnici. Říkali jsme, že rovnou zjistíme, jaká tam je bezpečnost. A to už bylo všechno vyprodáno asi večer, že? Ne. Spíš ráno je tam výhodný chodit. Využili jsme k tomu pak při cestě zpátky, jsme šli pěšky místní dopravu. Co se týká potravin, já zastávám názor, že v těchto zemích není dobré na tržištích nic kupovat a konzumovat, že tím předejdete zdravotním problémům. Něco jako v severní Makedonii si měla, že? No, ale musím říct, že až na žízeň, že jsem měla, tak jsem si tam koupila kelímek čerstvého džusu. Doufala jsem, že nebude nařídit nějakou vodou jejich. Jasně. Tak jsem to přežila ve zdraví, jinak jsem tam žádné potraviny nekupovala teda takhle, které bych mohla hned na místě sníst. Jinak to se týká nákupu, tak jsme nakoupili arganový olej všichni, protože ten je vyhlášený v Maroku a přátelé ho ode mě samozřejmě chtěli, když už tam jedu. A musím říct, že já jsem navštívila už v minulosti mnoho těch arabských zemí, takže že by bylo vyloženě něco, co by mě tam oslnilo a myslela jsem si to zrovna z Maroka přivíst, tak nic jiného to nebylo. A když jsi zmínila ten olej, smlouvala si třeba cenu, anebo si se nechala natáhnout od prohnaných arabských kupců? Tak v Maroku se vyplatí určitě smlouva, co se týká arganového oleje, tak on i tam je poměrně drahý. Ono vůbec Maroku je docela oproti jiným, třeba když vezmeme ten Egypt, tak je tam mnohem Maroku dráž, ale samozřejmě tím, že jsme jako skupina kupovali větší množství, tak jsme dostali, nebylo to moc, ale slevu jsme dostali, ale říkám, oproti jiným arabským zemím je v Maroku celkem draze. Bavili jsme se tu o zákazu burek v Maroku, nicméně do Maroka proudí obří investice ze Saudské Arábie, jak jsi zmínila, v podobě výstav infrastruktury, výstavby nemocnic, ale tyto saudské investice sebou nesou bohužel takovou stínou stránku v podobě náboženských škol. Spatřovalo bys právě tady riziko možnosti radikalizace islámu posílením, řekněme, tradičních ortodoxních prvků nové generace, která právě vyjde z těchto náboženských škol? Tak určitě je to, jak to říkáš, protože právě výstavba náboženských škol, tak já to vidím tak, že jako dochází k nebezpečí šíření toho radikálního islámu, že? Protože lidé nemají, třeba těch školy tam nedostatek a nemají kam posílat ty své děti. Tam je asi, tuším, 40% negramotnost Marku, takže je pošlou raději do těch islámských škol. Jo, to, co vlastně Saudská Arábie dělá, a to i ta výstavba té infrastruktury a vůbec investice do všeho, to je vlastně džihad penězi. Když si vezmeme, tak před 30 lety chodily ženy v Maroku odhalené, oblečené jako v Evropě a podívejte, i přes zákaz nošení burek jsou dnes které zahalené. To už samozřejmě o tom o ničem svědčí. Oni to mají velmi promakané, ti islámisté. Oni vědí, že vlastně musí útočit na první prioritu, to znamená vychovávat novou generaci a tu vlastně mohou ovlivnit úplně až od plenek, řekněme, je vlastně jejich rodiče, protože pokud jim poskytnou zdarma školu, ale zase samozřejmě jim budou vymývat mozky v podobě toho džihádu a těchto ortodoxních tradicionalistických prvků teokratických v rámci islámu, takže vlastně to, co nám dá někdo zadarmo, tak to úplně tak zadarmo není. Je to tak, no. Něco za ně to vždy. Každá služba má pak nějakou protislužbu. Přesně tak. Ale když se jedná o ty náboženské prvky, jak v Maroku probíhá soužití mezi židy, křesťany a muslimy? Panuje tam shoda mezi těmito náboženskými skupinami, nebo tu nacházíme nějaké třecí plochy, které příliš nepřispívají k tomu klidnému nebo k té klidné
společenské atmosféře v Maroku? Tak je to jedna, já nemůžu říct, jestli z mála nebo jediná zemí muslimská, kde opravdu židi, křesťané i muslimové žijí spolu v pokoji. A to je to tak tím, že židé, ta část židů je tam, jsou tam původní obyvatelé, oni je tam tak berou. Dokonce se říká, že marocký muslim, pokud nemá mešitu, tak se klidně může jít modlit, učinit svoji modlitbu do kostela. Takže v tom Maroku je to opravdu trošku volnější. A vrátím se zase k té předešlé otázce. Otázkou je, jak to bude do budoucna, a pokud tam dochází k výstavbě muslimských škol, který a ten islám určitě nějakým způsobem poroste, možná se bude třeba radikalizovat, těžko říct, tak jestli to tam i nadále, tak to bude. Doufejme, že jo. Protože se v Maroku celkem slušně rozvíjí turismus, měla si i ty příležitost vypravit se třeba do hor teď v reminiscenci nebo s poukazem na tu skutečnost, která se přihodila s těmi dvěma zahraničními turistkami, myslím v nějakém větším kolektivu, nebo vůbec jste se nevypravili mimo Marrakeš? Tak bohužel mimo Marrakeš jsme neměli čas, my jsme tam byli opravdu jen pár dnů, ve čtvrtek večer jsme přiletěli a v pondělí ráno jsme zase odlétali, takže nebyl na to čase bohužel vydávat na návštěvu Atlasu. Tebe třeba ještě posledních několik otázek, tebe v Maroku nepostihli třeba v žádné kapesní krádeže v tlačenici na tržišti, případně nějaké tvé kolegy? Tak musím říct, že celkem tam bylo bezpečno, nikdo neměl žádné problémy, nikdo nás nějak nenapadal, lidé byli celkem přátelští. Co je tam takové, myslím, asi v rámci toho turismu je tak, že jakmile si něco, asi bych upozornila na to, jakmile si něco koupíte, určitě nehrozí, že, to, že vám to vemou zpět, nebo že byste to reklamoval, nebo jakoukoliv službu, dochází tam třeba k malováním heny rukou, tak oni velice rádi říkají, že to je dárek a že vás pomalují, pak ale chtějí peníze, je to tak stejně, jako když si někoho vyfotíte. Takže myslím si, že takový ten jako turismus je ten problém, než pak samotné krádeže, v ulicích je mnoho policistů. Takže relativně, pokud dodržujete nějaká jako pravidla, nechodíte vyzývavě oblečení, nenosíte drahé šperky, drahé kabelky, něco, čím na sebe upozorňujete, tak si myslím, že minimalizujete ty problémy, které by mohly přijít. Takže nikomu ani z tvých kolegů se tam nic takového nestalo. Já jsem se těšil na nějaké historky člověka, přece jenom nic nepotěší jako neštěstí druhého. Tak skutečně žádná kapesní krádež. Ne, naštěstí se nikomu nic nestalo. Závěrem, jaký jsi získala dojem z celé této konference? Co z ní pro nás, pro Čechy, plyne? Nebo zda vůbec tato konference byla pro Česko ničím prospěšná, ničím přínosná? Vím, že je to taková trošku zapeklitá otázka, řekněme. Tak já jsem se k tomu už vyjadřovala několikrát. Myslím si, že celkově ta konference obsahově asi se moc úplně tak jako nevyvedla, nebo možná, že já jsem měla větší očekávání. To, jestli bude přínosem a otevře se třeba diskuze na jarním zasedání ve Vídni, uvidíme, jestli se k tomu vrátíme, k těm tématům. Přišlo mi, že ty témata, která měla být diskutována, jak jsem říkala, všichni se jich asi báli jakkoliv dotknout. Takže se tam takový mám pocit, já se tam ta témata spíš jaksi zapouzdřují, než aby se otvírala a řízlo se takzvaně do masa. Tak to tam neprobíhá a ani pravděpodobně probíhat nebude, ani na té Vídni možná. Ono, každý se bude bát ještě víc. Já bych řekla, že v případě těchto témat, které jsou takto citlivé, asi bude mít kdokoliv problém je úplně naplno otevřít. To, jak říkám, politická korektnost a rovnost všech se všemi a bohužel zahnal názorově všechny do kouta, protože opravdu všichni mají už obavy, aby nebyli nějak perzekováni nebo trestáni třeba jen za názor, aniž by to třeba mysleli jakkoliv špatně. Totalita, diktatura menšin. Karla Maříková, poslankyně parlamentu České republiky za hnutí Svoboda a přímá demokracie, vedoucí české delegace OBSE. Povídali jsme si o marocké konferenci OBSE konané v Marrakeši letos na podzim. Kajo, já ti moc děkuju, jenom se tě zeptám do Vánoc ještě, co nás čeká, nebo co vás čeká. Mám takový pocit, že jsi se mi zmiňovala, že pojedete do Běloruska za Lukašenkem. A tam se budou konat volby, že? Někde? Ano, tuším, že to bude 17. listopadu, já teď kouknu do kalendáře. Tak to je skvělé datum, rozrovná. No ano, no, tak ano, koukám na to. 17. listopadu v neděli by měly být volby v Bělorusku, takže
že se letos uslyšíme. To je skvělé, to se na to moc těším. Jsou tam třeba nějaké věci, které bychom mohli předeslat v rámci Běloruska, protože to je takový problém v rámci Evropy, protože Lukašenko nepeče přece jenom s těmi takzvanými demokraty, politicky korektními hyper. Tak on si to dělá po svém, tak to asi to bude hodně zajímavé, že? Tak já vzhledem k tomu, že my nesmíme tu politickou situaci komentovat před obama, tak já bych se k tomu vyjádřila až po tom, co proběhnou. Tak si počkáme určitě, to bude hodně zajímavé, to se obzvláště těším. Tak jo, Kájo, moc děkuju a měj se krásně. Naslyšenou. Tento i ostatní pořad si, milí posluchači, můžete stáhnout nejenom v archivu Svobodného vysílače na stránkách svobodný-vysílač.cz, ale můžete se vypravit rovněž i na můj YouTubeový kanál youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Po případě si najít Karla Maříková na YouTubeovém vyhledávači a můžete si samozřejmě přidat odběr i tohoto kanálu, kliknout na symbol zvonečku, aby vám chodili i upozornění e-maily na nový pořad, který bude umístěn v rámci našeho programu, abyste konec konců nic nového nezmeškali. Takže to je všechno, my vám moc děkujeme, doufejme, že se vám tento pořad líbil s paní poslankyní Karlou Maříkovou, těšíme se na příští shledání a opět vás zdravíme, přejeme příjemný večer, poslech dalších pořadů Svobodného vysílače a já se s vámi těším příště opět. Naslyšenou, hezký večer.